Vítejte u našeho dnešního ponoru do zdrojů. Dnes se podíváme na transformátory. Máme tu text, co popisuje jejich základy, konstrukci. Cílem je vlastně pochopit, co to je, k čemu slouží a jak fungují. Přesně tak. Možná jste někdy přemýšleli, jak se elektřina dostane efektivně z elektrárny až k nám domů. Často přes obrovské vzdálenosti. Klíčem je jedno, na první pohled jednoduché zařízení. A nepohyblivé. Ano, to je na tom fascinující. Pojďme to rozebrat. Takže co přesně ten transformátor je? Zdroj říká, že transformuje, tedy přeměňuje střídavé napětí. Ale frekvence, ta zůstává stejná. Přesně tak. Jeho hlavní, řekněme, úloha je měnit úroveň napětí. A to je naprosto zásadní pro efektivní přenos energie. Proč vlastně? No, představte si, posílat našich 230 V na stovky kilometrů, to by byly obrovské ztráty. Většina energie by se prostě proměnila v teplo ve vedení. Aha. Proto se u elektráren napětí zvyšuje na velmi vysoké hodnoty, třeba i stovky tisíc voltů. Tím se minimalizují ztráty proudu ve vedení. A pak se to napětí zase postupně snižuje v rozvodnách až na tu bezpečnou úroveň pro průmysl nebo pro nás, pro domácnosti. Takže bez nich by to vlastně nešlo. Bez transformátorů by moderní energetika, jak ji známe, vůbec nemohla existovat, ne? Zajímavé je, že se tomu říká elektrický stroj, ale jak ten náš podklad zdůrazňuje, je netočivý. Nemá žádné rotující části, jako třeba motor. Ano, to je pravda. Jak tedy funguje, když se nic netočí? Správně, jeho konstrukce je statická, což mimochodem přispívá k jeho vysoké spolehlivosti a dlouhé životnosti. Základem je magnetický obvod, kterému se často říká jádro. Jádro? A to bývá podle zdroje složené z tenkých plechů, z křemíkové oceli. Proč zrovna takové? Tenké plechy, křemíková ocel. No, tak křemíková ocel má dobré magnetické vlastnosti a pomáhá omezit určité typy ztrát, o kterých ještě můžeme mluvit. A ty tenké plechy, ty jsou tam proto, aby se omezily ztráty energie způsobené takzvanými vířivými proudy. Jsou od sebe navíc izolované, většinu vrstvičkou laku nebo oxidu? Vířivé proudy? Co to je? Zní to jako něco nežádoucího. Přesně tak. Představte si to jako malé elektrické víry, které vznikají přímo v tom masivním železném jádře, když jím prochází měnící se magnetické pole. Tyhle proudy vlastně jen zbytečně zahřívají jádro. Takže ztráta energie. Ano, čistá ztráta energie. A tím, že to jádro poskládáme z tenkých izolovaných plechů, tak těm proudům výrazně zkomplikujeme cestu. Prostě je potlačíme. Je to docela chytré. Dobře, takže máme jádro z plechů. A co dál? Na tom jádru jsou vinutí, že? Přesně. Na tom jádru jsou umístěna vinutí. Minimálně 2. Ano, zdroj zmiňuje primární a sekundární vinutí. Primární to má N1 závitu, připojuje se k zdroji, takže tam jde vstupní napětí U1. Ano. A ze sekundárního z N2 závity se odebírá výstupní napětí U2. Jsou prý z měděných nebo hliníkových vodičů a samozřejmě izolovaná. Přesně. Ta 2 vinutí jsou klíčová. A co je důležité, nejsou spolu elektricky spojená. Vůbec. Nejsou. Jak tedy spolupracují? Jsou spojená jen magneticky. Právě přes to společné jádro. A tady nastupuje ten základní princip fungování, totiž elektromagnetická indukce. Elektromagnetická indukce. To je ten Faradayův zákon, jestli se nepletu? Ano, je to aplikace Faradayova zákona elektromagnetické indukce. Fascinující věc. Jak to tedy funguje? Podle popisu střídavý proud v tom primárním vinutí vytvoří v jádře střídavý magnetický tok, tedy magnetické pole, které se neustále mění. Přesně, pulzuje v rytmu té střídavé frekvence, typicky 50 Hz u nás. A tenhle měnící se magnetický tok pak prochází i tím sekundárním vinutím. Ano, jádro ho tam dovede. A v něm indukuje nové napětí, sekundární napětí U2. Přesně tak. Měnící se magnetické pole indukuje napětí ve vodiči, který se v něm nachází. To je ten základ. A co je na tom geniální, je ten vztah mezi napětími a počty závitů. Jo, ten vzoreček U1 ku U2 se rovná N1 ku N2. Vypadá to skoro až moc jednoduše. Je to elegantně jednoduché. Ten poměr počtu závitů primárního a sekundárního vinutí přímo určuje, jak se změní napětí. Takže když chci napětí zvýšit, dám na sekundární víc závitů.
Ano, pokud má sekundární vynutí víc závitů než primární, tedy N2 je větší než N1, napětí U2 bude vyšší než U1. To je zvyšovací transformátor. A naopak méně závitů znamená nižší napětí. Přesně. Pokud N2 menší než N1, napětí se sníží. To je snižovací transformátor, ten nejběžnější, co máme třeba v nabíječkách nebo před domem na sloupu. A důležité, frekvence, těch 50 Hz, ta se nemění. Dobře, takže mění napětí, tím pádem i proud, aby výkon zůstal zhruba stejný. Ale co ten výkon samotný? Vyrábí transformátor energii? Vůbec ne. To je důležité si uvědomit. V ideálním případě, kdyby nebyly žádné ztráty, by se příkon na primární straně přesně rovnal výkonu odebíranému ze sekundární strany. P1 by se rovnalo P2. Jenže ideální svět neexistuje, že? Bohužel ne. Reálně vždycky nějaké ztráty vznikají. Energie se nestrácí, jen se mění na jinou formu, kterou nechceme, typicky na teplo. Na ty ztráty zdroje taky upozorňuje. Mluví se tam o ztrátách v železe, to budou asi ty v jádře? Ano, to jsou jednak ty už zmíněné vířivé proudy a pak ještě je ztráty hysterezní, které souvisí s neustálým přemagnetováním materiálu jádra tam a zpět. Obojí zahřívá jádro. A pak jsou tam ještě ztráty v mědi, nebo v hliníku, podle materiálu vynutí. Přesně, to jsou takzvané Joulově ztráty. Každý vodič má nějaký elektrický odpor a když jim teče proud, tak se prostě zahřívá. Čím větší proud, tím větší ztráty ve vynutí. Takže účinnost nemůže být 100%. Žádný reálný stroj nemá 100% účinnost. Ale u transformátorů, zvláště těch velkých, energetických, je ta účinnost opravdu velmi vysoká. Jak uvádí zdroj, klidně 98 až 99%. To je hodně. Je to hodně. Minimalizace těch ztrát je samozřejmě klíčový úkol při návrhu a konstrukci transformátorů, ovlivňuje to ekonomiku provozu i životnost. Dobře, pojďme si to shrnout. Co si tedy z toho odnést? Transformátory jsou statická, ale naprosto klíčová zařízení. Nezbytná pro naši elektrickou síť. Používají elektromagnetickou indukci, společné magnetické jádro, aby efektivně měnily úrovně střídavého napětí a tím umožňují přenos a distribuci elektřiny. Jsou to opravdu takové tiché, ale nepostradatelné stavební kameny naší energetiky. Ten vztah mezi závity a napětím je ten základní, geniální, jednoduchý princip. A možná myšlenka na závěr pro naše posluchače. Když teď víme, že transformátory pracují s silnými magnetickými poli a že kvůli ztrátám produkují teplo, jaké další, možná méně zřejmé aspekty by mohly být důležité při jejich umísťování? Třeba těch velkých trafostanic blízko obydlí nebo citlivých technologií. Co by tam ještě mohlo hrát roli? Nad tím se můžeme zamyslet.